Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Ve Strážovicích na Pačejovsku se již několikátým rokem pořádá posezení s písničkou. Tato odpolední zábava probíhá přímo na návsi. Za přípravou letního sousedského setkání stojí sbor dobrovolných hasičů Strážovice. Organizují veškeré kulturní akce, samozřejmě za podpory obecního úřadu a pana starosty. Sbor dobrovolných hasičů čítá zhruba 42 členů, teď se nám to poslední dobou trochu mění. Sbor byl založený v roce 1924, takže za 3 roky nás čeká oslava 100 let založení sboru dobrovolných hasičů ve Strážovicích. Poslední oslavu 95 let jsme měli tady ve Strážovicích spojenou s organizováním hasičské okrskové soutěže, na které se účastnilo 6 sborů a bylo to za hojné účasti všech obyvatel Strážovic. Účastníme se pravidelně soutěží, i když už je trochu problém s tím věkovým průměrem u nás ve sboru, který je zhruba 50 let, takže už ty soutěže nejsou to, co bývalo dřív. Občerstvení jako každoročně, máme samozřejmě točený pivo, točenou limonádu a o jídlo se nám tady stará pan Radek Levý, který nám připravil výborný klobásy a grilovanou krkovici. K tanci a poslechu, stejně jako v předchozích letech, hráli Václav Žákovec s Anou Volínovou. Sedí a popíjí šatné vypa. Když si báječnou ženskou vezme báječný chlap. Strážovice, to je místní část naší obce Pačejov a jako starosta obce musím říct, že je to místní část, která nám dělá velkou radost, protože zde žijí velice aktivní a obětaví lidé. Strážovice jako vesnička a součást naší obce je velice malebná, má několik památek a určitě stojí za to Strážovice navštívit. Sbor dobrovolných hasičů v necovidové době pořádá během roku několik akcí, bohužel teďko v té nejbližší minulosti se to trošku zadrhlo, ale jakmile to situace dovolila, tak sami vidíte, že připravili okamžitě tuhle tu akci a že tady posedí, pobaví se po sousedsku, tak jak se to na vesnici má dělat. I stráně modravy lesny mi do hlavy šumavo má. Chcete vidět více? To bude! Zprávy od Plzně jihu až po Šumu. Bez bulváru a politiky. Jsme tam, kde se děje něco zajímavého. Všem divákům televize Film Pro přeje hlavně krásný a spokojený život. Vysíláme 24 hodin denně a to i na internetu. Jsme vaše televize Film Pro. Já bych chtěl všechny diváky a především divačky pozdravit. A to je všechno.